Dámy a pánové, vítejte v táboře u táboráků na táboření. Já jsem se na dnešní večer obzvlášť těšil, protože tady tam budu mít dva skvělé kolegy a jednu krásnou kolegyni. Netruklete nad hokejem, s Amerikou jsme holt to prohráli, ale víte, v Americe se může taky leco stát. Jednoho krásného dne leží manželka jednoho amerického podnikatele se svým milencem v posteli. No a rozdávající také takové čtvrtfinále. Načež malý John přijde domů ze školy, oni si ho nevšimnou, on vleze do skříně a pozoruje cvrkot. A najednou slyší oni, že po schodech někdo jde. Žena říká, jož, to je manžel. Je, ten se vrací manžel. Běž tady do skříně. Tak on se také běží, ten milenec do té skříně schovat. No a stojí tam malý John a říká, tady je ale tma, co? On říká, jo, je tady tma. Já mám baseballový míček. No a co, to má dneska každý. Ale já bych ho prodal. Říká, a za kolik? No, za 250 dolarů. Říká, ty jsi se zvláznil, ty stojí 3 dolary, teď zbolový malý míček. No, ale táta je doma. No, říká, tak já ho od tebe teda koupím. Koupí od něj míček a malý John za chvíli říká, tady je ale tma, co? Říká, jo, je. Já mám ještě baseballovou rukavici. Říká, no a co? Já bych vám ji taky prodal. A za kolik? Za 750 dolarů. Ty jsi se zblázil 20-dolarovou rukavici, to, no ale táta je pořád ještě doma. No tak já ji teda od tebe koupím. Tak to od ní koupí. Za pár dnů přijde otec a říká, Johne, pojď, zkusíme si trénovat baseball. Vemeš si tu rukavici a ten míček, já budu nahazovat, ty budeš chytat, tati, já už to nemám. Říká, jak nemám? Já jsem to prodal. Říká, prosím, já. Jak to a za kolik? Za 1000 dolarů. Říká, cože, by to je dohromady položka tak do 20 dolarů? Ty jsi to prodal takhle a nějakýmu určitě kamarádovi, který ho si teda ošidil. Tak hochu, ty se budeš vyspovídat do kostela. Druhý den do kostela, malý John tam přijde, do té zpovědnice, tam už sedí kněz a on říká, to je ale tma, co? A kněz se pne ruce, říká, pro boha, už dneska s tím nezačínej. Dobrý večer, dámy a pánové. Mým prvním hostem je filozof života, moderátor, bavič, herecký kolega a prima chlap, pan Ivo Šmoldas. Ivo, vítej. Děkuji, přeji dobrý večer. Kde sedíme? Jo, tady. Tady sedíme. Nedává se na to hlava, když je to špalek? Ne. Tak. To jedině až kdyby diváci pískali, víš? Jo, dobře. Takže, prosím tě, jak se cítíš? Vzal jsi si dneska ráno všechny svoje prášky? No, prášky jsem si vzal, cítím se víceméně dobře, díky tomu, že moje žena odjela do Prahy a já jsem na chalupě, takhle jinak prostě jsem v náladě poněkud jaksi pokleslé, neboť opět má žena v tom má prsty, ona se rozhodla, že budeme rekonstruovat pražský byt, jo. Já jsem namítal, že na tu chvíli už to nemá cenu, ale ona je ku podivu optimistka, což já opravdu nejsem z toho pochopit, tak jak jsi si to prosadila. Výsledek je ten, že je země teď pražský bezdomovec, jo? Neboť tam se nedá bejt a navrch mi zhatila jako takový jeden můj základní plán. On ten byt za ta léta, co tam přebýváme, jaksi byl vyplněn rozličnými předměty.
jo? Protože mě lakota nedovolí nic vyhodit, takže to bylo opravdu, bylo to vycpáno, jo. Já sám jsem žasnul, co všechno tam je, a já jsem to dělal víceméně tak záměrně, protože jednak se znám, vím, že teda to vyhazování mi činí potíže, a měl jsem to připravený jako pomstu pozůstalým, jo. Že to budou vyklízet oni a tím bych si zaručil, že na nás nezapomenou, teda, jo. No, jenže se to všechno vinou mé ženy zvrtlo a prostě musel jsem to místo těch dědiců dělat já, jo. A to mě teda dosti skrušilo takhle. Navrch žena vyhodila většinu nábytku, co tam jsme používali v tom bytě, takže když tam bude hotovo stavebně, a to je otázka, jestli bude hotovo někdy, protože já jsem mi varoval, že se stavebnictvím si člověk nemá začínat, protože tam člověk nevídne ani hodiny a většinou se všechno protahuje, takže Bůh ví, jestli se dožijeme konce. No ale jestli se dožijeme, tak my tam budeme mít holobyt, že jo, protože nemáme ten nábytek a no takže vůbec nevím teď, jak to dopadne, a navrch ten zbytek, jako ty naše hadry a knihovnu a takhle, to jsme všechno odstěhovali do sklepa, kde tedy žena pronajala takovou starou prádelnu, jo, nevelkou, tedy musím říct. My jsme to vycpali těmi našimi předměty úplně totálně a já jsem to teda nevydržel s nervama, musel jsem odjet, takže poslední, kdo tam ukládal, byla právě moje žena. No a moje žena není s to si zabalit ani kufr na dovolenou, jo. To, co já zbalím jako do příručního zavazadla, tak na to ona má asi 8 lodních kufrů, jo. No a ta tam jaksi jako poslední věc dávala jakési pytle s mým oblečením, to tam hodila, jako zavřela za sebou dveře a samozřejmě slyšela, jak se ty pytle na ty dveře sesypaly, takže my už se k tomu nikdy nedostaneme, jo. No a já teď jako s hrůzou zjišťuju, že opravdu jako propuklo jaro, jo, a já jsem s tím nepočítal, já jsem si vyndal z těch skříní jenom věci na chladné počasí, takže doufám, že aspoň to léto bude chladné, no. Ale nějak to nevypadá. No takže takhle, ty jsi se ptal na prášky, tak na tohle prášky ještě neberu, jo? I když myslím, že všeho do času, ale jinak já plním jako takové své předsevzetí nebo plán, protože všechny nabádám, jo? Jak tak koukám, já moc nevidím, ale vám se ta rada bude hodit. Koukám, já si říkám, že v jistém věku člověk má včas začít srovnávat saldo zdravotního pojištění, jo? Aby prostě neodcházel s nějakým přebytkem. A mně se to povedlo, že jo, teď, takže já prostě užívám té zdravotní péče a v důsledku toho, jak se přibývají ty léky. No. Já jsem začal už před pár lety díky tomu, že zatímco všichni kolem mě tedy dědili majetky, tak já dědil výhradně choroby. Jo.
Jo. A zdědil jsem chorobu ledvin a ona je to taková vcelku příjemná záležitost, protože to neobtěžuje. A navíc ty jsi jeden z mála, kdo má tři ledviny. No to až teď, no, ale tenkrát jako jsem měl pouhé dvě a ty se prostě tam tiše rozkládali, jo, ve mně, ale opravdu jako neobtěžovali, takže mě bylo vcelku dobře, jenže potom jako mě žena přinutila, jako, že mám jít k lékaři, aby to bylo pod kontrolou. No a z toho jako povstaly ty léky. Já jsem v životě nic pravidelně jaksi nepožíval, ale tam to začalo. Jo? Ale ty se s tím, jak jsem viděl, kolikrát jsme byli spolu třeba na hotelu, viď? Když ty jdeš k snídani, ty se s tím přímo mazlíš. Ty to máš tak krásně srovnaný všechno. No to, ty musíš přesně vědět, co a jak. Takhle, ono to začalo chaosem, jo, trošku. A když jsem měl za úkol, jak si sežrat každý den jeden prášek, tak jsem si říkal, že to přece jako zmáknu, jo. A to byl prášek na snížení krevního tlaku. No, protože ty ledviny, jak jim ubývala ta funkční tkáň, tak jak si se snažili prostě tu krev tam natlakovat, aby se to čistilo. No a to vysoký krevní tlak, že jo, není nic ideálního, takže na to jsem bral prášky, aby se to snížilo. No a stávalo se taky, že prostě těch prášků mi zbývalo nějak moc. No. A jsem si říkal, no ale nemůžu si přiznat, že jsem tak senilní, že zapomenu jako každý ráno sežrat jeden prášek. No a potom přišel další prášek ještě a to byl prášek takzvané diuretikum, tedy přípravek, který jaksi podněcuje organismus k tomu, aby vydával vodu. Jo, a odváděl. No. A já jsem si říkal prostě, že tady už hrozí nebezpečí, když zapomenu. Ono, kdybych zapomněl, tak se nic neděje, ale já jsem si nikdy nebyl jistý, jestli jsem bral nebo nebral. A když jsem tedy byl takhle na pochybách, tak to mělo jaksi dvojí možnost řešení, že jo, tedy buď se na to vykašlu a nevezmu si, nebo si vezmu dvakrát, jo, tím pádem. No a když se stalo, že jsem si jaksi vzal dvakrát, tak jako mě čekala taková jaksi dosti podivná situace, jako dostal jsem se do stavu, kdy se mi tlak krevní snížil velice, jo, takže jsem prostě usínal, kdežto tlak na to vylučování se nebývale zvýšil, a to člověk měl problém teda zůstat na suchu, jo, a takže jsem usoudil, že jaksi není čas na hrdinství a že si musím pořídit takovou tu senilní krabičku na léky. A opravdu jako pořídil jsem si takovou krásnou, napřed tedy byla taková jako jednoduchá, bílá, ale prozíravá, protože tam bylo napsáno za pondělí, úterý, středa a tak dále. Jo, a kromě toho to tam ještě bylo tedy s lepeckým písmem taky, takže to jsem si říkal, s tím je třeba počítat. No a myslel jsem, že je vše vyřešeno. Jenže nebylo, protože se stávalo, že já jsem prostě jednoho dne takhle jako kouknu na kalendář, jako kolikátého je, kouknu do krabičky, no a zjistil jsem, že mezi krabičkou a kalendářem jako vznikly jakési rozpory, neboť kalendář tvrdil, že je pátek a
krabička bazírovala na úterku třeba, jo? Takže ani tímhle to nejde řešit. Už mám tu krabičku rozsáhlejší teďka, no a nechávám tomu volný průběh, byť tedy musím přiznat, že jaksi jsem taky povolal na pomoc výpočetní techniku, jo? Vlastně digitální služby, téměř umělou inteligenci, a mám v mobilu asi 3 aplikace, které mi připomínají, jo? A aby bylo jasno, že jo, vlastně aby aspoň jedna jaksi došla jaksi svého cíle a přiměla mě slupnout ty prášky, jenže mě pak napadlo, že je to taky nebezpečný, proč kdybych vyhověl všem třem, jo, tak by to nemuselo skončit dobře, no, ale zatím žiju, teda. Jasně, určitě, ale ty jsi takový fančmekr nejenom na prášky, ale i na některé lékařské zásahy. My jsme 8. března, jestli dobře vzpomínám, hráli v Ústí nad Labem, pamatuješ? A dali jsme ti s kolegy krásný dárek k MDŽ. My jsme dali totiž Ivovi nádherné kolonoskopické kalhotky, ovšem s dírou vepředu tedy, ano, a tam jsme se mu na závěr po představení všichni podepsali, protože kolonoskopie, to je, jak když ty, když vyprávíš o tvé kolonoskopii, to je jako kdyby jiný říkal báseň. No ne, tak ono, většinou to má stejný dosah, tedy jako báseň, ale no já, takhle to všechno prostě souviselo s chátráním ledvin, že jo, a už to dospělo do takového stádia, kdy bylo třeba pomýšlet na nějaké radikální řešení, tedy buď transplantaci nebo dialýzu, jo. A na dialýzu se mi teda nechtělo, tak jsem jaksi vděčen paní doktorce Fantové, že to zařídila tak, že já jsem byl zařazen na seznam čekatelů na transplantaci ještě předtím, než bylo nutné chodit na tu dialýzu. No a aby člověka zařadili na ten seznam, jo, tak ho musí pořádně proklepnout a tam byla spousta vyšetření, jo. Já nevím, není na mě otvoru, který by neprobádali, jo. A tam taky jako došlo na kolonoskopii a já jsem se napřed toho obával trošku a pak jsem si říkal, že vlastně to je jedinečná příležitost zažít něco, co běžný člověk nezažívá, že jo? Ale naopak všichni hlavou nic s tím, jak si musí žít den co den, jo? Že se jim vždycky někdo snaží vlízt do prdele. A tak jsem si říkal, že konečně jako budu vědět, jaký to je. A tak jsem se na to víceméně začal vynuceně těšit a no a když jako ta chvíle přišla, tak já jsem obdržel veškeré instrukce, dostal jsem projímadlo v prášku s tím, že si ho mám vzít, já nevím, kolik hodin před tím zákrokem, a tak jsem opravdu si to odměřil takhle a zjistil jsem, že tedy po mně chtějí, abych ten prášek jako rozpustil ve vodě a vypil. No, jenže jak to bývá u těchto přípravků, tak jakmile jsem prostě se snažil takhle sloučit ten prášek s vodou, tak se ukázalo, že prášek je evidentně nerozpustný. Jo? A už jsem ztrácel naději, ale pak jsem si vzpomněl, jak jsme na gymnáziu byli na jakési exkurzi v jedné textilce. A to ve mně zůstalo přes mou špatnou paměť, jako si pamatuju, jak to tam vypadalo, to něco, no to bylo peklo vyložený, jo, tam
ty podmínky, v kterých se tam pracovalo. No takže tam ty holčiny běhaly kolem těch stavů a takhle, bylo to hrozný. To vybavení bylo asi z 19. století zjevně. No a průvodce, který nám to tam hrdě ukazoval, nás taky v jednu chvíli zavlekl do takové místnosti, která vyloženě vypadala, jako kdyby to namaloval Bosch. Jo? A tam si stoupil do prostřed a ukázal jaksi na pravou stranu, kde byly jakési předměty podobné kotlům a pravil, tady rozpouštíme rozpustná barviva, pak se otočil na druhou stranu, kde byly rovněž kotle a dodal, a tady rozpouštíme nerozpustná barviva. A od té doby já vím, že i nerozpustné věci lze rozpustit. Takže jsem to prostě, ten prášek v té vodě míchal tak dlouho, dokud tedy mi zrak zeslábl natolik, že jsem nabyl dojmu, že tedy je rozpuštěno, jo, tak jsem takhle ještě, když se to hejbalo, tak jsem si řekl, že to musím vypít, tedy aby tam nic nezůstalo, a ono to bylo asi 2 litry, tuším. To jsem měl vypít a tak jsem se do toho pustil rovnou z toho kyblíku, kde jsem to rozpouštěl. Na při prvním doušku, jak si jsem seznal, že nic hnusnějšího jsem v hubě ještě neměl, jo? A pochopil jsem, že kdybych si to odtrhl od úst, tak už se v životě nepřinutím prostě to do sebe začít nalejvat znovu. A tak já to vypil na ex, jo. A musím říct, že tedy rozpouštění bylo velmi nesnadné, ale účinek měl raketový start, jo. A já jsem tedy jako začal tak jako s prvním volným krokem odcházet na tu toaletu, kde teda jaksi přípravek konal svoje dílo, a já jsem se vždycky vrátil a tam jsem vzal nějakou knihu nebo co, jako na soustředění to nebylo, tedy na četbu, no protože hned jako přišel zase signál, že už je dobré odejít, že jo, aby se neutrácelo za elektřinu na praní, a tak vposled tedy jsem usoudil, že se neoplatí odcházet, jo, z toho hajzlíku. A tak jsem tam seděl a teď prostě pořád jako byla nějaká produkce, a evidentně jako když se to vezme objemovně, tak ze mě už prostě vycházelo něco, co evidentně přesahovalo mou kapacitu, jo, takže Mě to trošku udivilo, takhle, ale holt jsem tam seděl a teď čas běžel. Jo? A já jsem zjistil, že se blíží doba zákroku a že mým úkolem tedy bude se na místo toho zákroku dopravit, což byly asi 2 zastávky autobusem. Jo? A jelikož pořád jsem měl dojem, že furt ještě něco jako může vyjít, a teď jako potom přípravku jako opravdu nebylo radno spoléhat na funkčnost svěračů, jo. To bylo vše jaksi uvolněné velmi. Já jsem si přitom vzpomněl na jednu jaksi takovou spektakulární uklízečku, kterou jsme měli v redakci nakladatelství, a tam měla nádhernou příhodu, kterou tedy se snažila častovat všechny
členy redakce, ale slabé povahy přední prchaly, tak to nakonec říkali jenom mě, protože já jsem byl otrlý ze školní jídelny a ona líčila, jaký dělali funkci paranazálních dutin, jo, a říkala, jak si držela jako tady ty nádobky, že jo, ledvinovitého tvaru a jak to jako vycházelo a líčila to velmi dramaticky a zakončila to vždycky. To byste nevěřil, doktore, kolik se toho do té hlavy vejde, jo. A no tak na tohle já jsem si vzpomněl, že tedy nejenom paranazální dutiny, ale i ty nižší dutiny dokážou totéž. A teď má úvaha samozřejmě byla velmi praktická, jsem si říkal, no v tomhle stavu já nemůžu jet autobusem, to bude trapas, že jo, kdyby náhodou tam, prostě kdybych neudržel, tak asi budu muset autem, že jo? A teď jsem si říkal, no jo, ale to auto je moje. A přece jenom, jestli nebude lepší ten autobus, protože tam to nebudu uklízet já, že jo? Ale nakonec se ve mně hnulo svědomí a vzpomněl jsem si, zaplať pánbůh, že máme v autě v kufru takovou plachtu, kterou jsme vždycky používali, když jsme převáželi kočky a tak jsme podkládali ty přepravky, protože kočky jako velice rády, jak si ze sebe vydávali to nejlepší během jízdy. Ku podivu jako vždycky v táboře, jo? Já teda jsem v tom nehledal žádný význam, ale bylo to tak, že jakmile jsme se blížili k táboru, tak kočičky vrhly. A nejen to tedy. No, takže prostě ta plachta tam byla, takže se mi podařilo teda vsednout tam ve strašném napětí, jako takhle prostě zaťatej jsem v životě nebyl a dojel jsem tedy na tu polikliniku, kde mělo k té kolonoskopii dojít a zastel jsem, vylez jsem z auta a říkal jsem, tak teď jako to stisknu pořádně a podaří se mi snad jako bez událostí dojít k té ordinaci. No a to tak, jako jsem tam doběh a strašně se mi ulevilo teda, že jsem to stihl a myslel jsem, že hned půjdu na řadu, že jo. A oni mi říkají, sedněte si tady v čekárně. Já jsem říkal, v čekárně, že tady není na co čekat. A jenže oni na tom bazírovali, že ještě jako je v procesu jako jiný pacient, tak já jsem tam seděl opravdu jako na trní, ale netrvalo to dlouho a právě uvedli mě do takového předpokoje. Tam byli zařízení, jo, tam měli to lehátko s voskovaným plátnem a byl tam i hajzlík a tak a přišla sestřička s papírama, jo, že než jdete na nějaký zákrok, tak musíte podepsat informovaný souhlas. A mnozí pacienti dělají tu velkou chybu, že to ani nečtou. Jo. Já doporučuji zvláště tedy milovníkům dobrodružné a napínavé literatury, aby si to přečetli. Jo. Že stojí to za to. Já jsem si přečetl, že vlastně podepisu, že mi vůbec nebude vadit, když u toho exnu, jo. To bylo takové povzbudivé a jsem říkal, tak co se dá dělat, že jo, nějak člověk se jít ze světa musí, i když jako zrovna při kolonoskopii, jako to se nedá ani napsat na náhrobek, že jo. A tak jsem to samozřejmě podepsal vcelku rád. A sestřička jako měla další dotaz, jako tázala se mě, zdali chci ten zákrok jaksi způsobem standardním, nebo jestli mám zájem o nadstandard.
A to mě zaujalo, tak jsem prostě se ptal, jako co teda v rámci toho nadstandardu poskytují. A ona říká, že například jak si v rámci nadstandardu by mi poskytli speciální kolonoskopické trenýrky. A to mě zaujalo, protože opravdu mi nebylo jasné, nebo nedovedl jsem si představit, v čem spočívá ta kolonoskopičnost těch trenýrek. A tak se říká, tak já to beru, a co je tam ještě? A sestra pravila, že jaksi v rámci standardu se podává taková běžná jaksi anestézie lehká, že člověk slupne nějakou bobuli, kdežto při nadstandardním pojetí, že mi poskytnou rajský plyn. Jo? A to mě zaujalo, protože všichni, kdo měli zkušenost s rajským plynem, tak jak si na něj vzpomínali se slzou v oku a říkali, že měli u toho úžasné zážitky. A tak já jsem se těšil a říkám, beru to, že já napjatě jsem čekal teda na ty trenýrky a ona mi opravdu sestra přinesla, jo, takový balíček, takový gelitový pytlík zavařený a v tom teda byly ty trenýrky. Já jsem to tak jako rozbalil, že jo, plno očekávání, co to bude. A opravdu tam byly trenýrky, jo, z takové té jednorázové netkané textílie, jo, v celku hnusný teda. A jejich kolonoskopičnost spočívala v tom, že byli na prdeli protržený. Jo? A tak to mě pobavilo velice, tak jsem se do nich nasoukal, že jo, a byl jsem uveden jaksi do té oficíny, kde se to provádělo, ten zákrok, a tam to vypadalo hezky, protože tam bylo takový lehátko a z jedné strany toho lehátka byla sesle, jako to jsem vyrozuměl, že to je jaksi pro doktora, a naproti té židli jako visela taková ohromná televize, jo. A tak hned jsem si říkal, tak to bude dobrý, tam budu mít výhled. A tak oni mě položili na levý bok, jako takhle prdelík lékaři, a jako a koukal jsem teda na tu obrazovku, a teď dokonce jako sestra přitáhla bombu s tím rajským plynem a takhle na kolečkách, to měla na takovým vozejku, a dala mi do ruky prostě tu masku, která byla napojená na onu bombu, a pan doktor mi říkal, že jako kdykoliv budu chtít nebo budu cítit nějaký ten tlak, takže si mám dáchnout, že to jako zabere hnedle, tak já to hned zkusil, že jo, že tlaky byly furt a nic, jo. A pan doktor se mě snažil uklidnit a říkal, no víte, ono jako ani té anestezie tolik není třeba, protože ty endoskopy už jsou daleko vyvinutější, než bývaly, jako už je ta věc jako ohebná, takže by neměla působit žádné potíže, prostě je to už něco jiného, než ještě před pár lety, ale, jak dodal, hold, na cestě jsou ty zatáčky. No, a tam to může drhnout, takže kdykoliv se bude blížit zatáčka, pan doktor pravil, že mě upozorní, aby si stačil jako dáchnout,
No, zatáček nebylo zas tak mnoho, ale já jsem dejchal skoro furt, ale cítil jsem úplně všecko, jo. Já mám dojem, že mi to mrchy zředili, jo, protože nedostavili se žádné stavy, no ale pozoroval jsem prostě dění na té obrazovce. Tam opravdu jako šmejděla ta kamerka, že ho svítila si tam. Já jsem jako obdivoval to projímadlo, protože ve mně bylo tak uklizeno. Tak nemáme ani doma, jo, a takhle to pokračovalo, že já jsem sledoval tu cestu a pan doktor prostě měl k tomu komentář a po nějakém čase prostě jsme dospěli do takových podivných míst a on mi tak ukázal, říká, a tamhle už je vstup do dvanáctníku. A já jsem říkal, no, to je pěkný. A on mi říkal, ale tam už snad nepůjdeme. A jsem říkal, já bych tam taky nechodil. Že? Takže to vzalo zpátečku takhle a vytáhli to ze mě. Já jsem byl nadšený, že to mám za sebou. Že? Jak si ten pocit prostě, že jsem pochopil, jak se cítí asi otevřené město, jo, takže pořád tam ta pocit toho zašpuntování se nedostavoval, no, tak jsem prostě vypadl ven a teprve jako před budovou mě napadlo, že jsem úplně blbej a že jsem zapomněl na jednu zásadní věc a promarnil příležitost, neboť já musím předeslat, že já jako vůbec nemám žádnou příchylnost takovým těm sociálním sítím, jo. Na internetu já jsem se dlouho domníval, že sociální sítě, jakože to je ta soustava sociálních dávek. Jo. Z tomu se tak říkávalo, jako nenecháme nikoho padnout, máme tu sociální síť a teď jako špatným překladem prostě se stalo, že se tak nazývá ten Facebook a spol, že jo, Instagram a tady tyhle ptákoviny a já teda jako tam nelezu, protože nechápu, proč bych měl někomu sdělovat, já nevím, co jsem měl k obědu nebo kde máme doma peníze, když jedeme na dovolenou, jo. A no ale když jsem vycházel tedy z té kolonoskopické oficíny, tak jsem zalitoval, říkal jsem do prčic. Já jsem si měl říct o ten záznam, jo, protože jak si, kdybych ho měl, to by si tak spočet. Jak bych byl ochoten jako si založit na tom Facebooku, nejen profil, ale i anfas, jo, a tam bych to jako takhle postnul, jak se říká, a no, už jsem měl nápad, protože to tam nikdo neměl, jako každý tam dává, co žral, že jo, ale já bych tam měl tenhle vnitřek, jako v podstatě cestovatelský video a jmenovalo by se to jako podnikl jsem introspekci, jo, tak, ale bohužel na to nedošlo. Dámy a pánové, kdo z nás by takhle popsal svoji kolonoskopii? No, tak, jo. Ivo, sice čas kvapí, máme další hosty, ale ještě jednu otázku přece jenom mám. Hele, ty máš vlastně odsud nedaleko chalupu, že jo? A já se divím, proč ty tam nemáš slepice. Protože o tobě je přece všeobecně známo, že slepicím, jejich duším a všemu velmi rozumíš. Nenarážíš na mou ženu. To bych si nedovolil, za chvíli pojedeme společně do Františkových lázní, to by si to se mnou srovnala. Ne, to povstalo z toho, že já jaksi, když jsem byl před mnoha lety zavlečen do toho, jak se říká, mediálního prostoru, jaksi rukou Haliny Pavlovské, tak já jsem tam tenkrát vyprávěl svůj tehdy čerstvý a silný zážitek, jak mě soused požádal, abych mu pohlídal slepice, jo. Jinak já se slepicema jsem nikdy nic neměl a celku já proti ním taky
rybu, jako nechovám žádnou zášť a nic, ale zase nejsme jako tak důvěrní, že bych si je bral domů, jo. A já si pamatuju, co slepice dovedou z dob, kdy moje babička, jako otcova matka, jak chovala slepice. A ten pták je naprosto tedy prostě zhoubnej, jo. Ona jako to vejce nedá zadarmo. No, já jsem pochopil podle toho, jak to vypadalo kolem toho kurníku, že slepice jako dokáže jakýkoliv povrch s těma svýma pařátkama udupat, jo, takže prostě je to tvrdší než beton. No, a dokážou to velice rychle. Já dodnes nechápu, jako proč se to nevyužívá při stavbě zdejších dálnic. Jo? Určitě, kdyby tam nahnali jako takový v celku skromný dav slepic, tak oni to udělají jako rychleji a kvalitněji než Eurovia. Ale vím, že tomu kamarádovi si se dokázal o ně postarat. Jo, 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 no, to jsem dokázal, jako přežili všechny, no, já to bral potom, já jsem z toho měl duševní trauma. A jak to tedy bylo? No, to je ale dlouhý povídání. Jo, ale kolik dáme, máme času. To dáme. Jo, jo, jo. No, tak musím předeslat, že my jsme tenkrát jako rezidovali v půjčeném domě, půjčeném od přátel, v Týně nad Vltavou. A tam jako jsme chtěli tedy pěstovat ty sousedské vztahy, takže když soused jaksi z jedné strany za mnou přišel, že potřebuje jaksi pohlídat slepice, neboť oni odjíždějí do Brna. Jako já jsem se ptal, proč do Brna, že kdo by tam jezdil, ale ukázalo se, že oni měli chovnou stanici, nikoli slepičí, ale psí. Oni jak si chovali bígly. Jo. A ty lidi, co mají chovné stanice se psíky, jsou trošku tak jako mentálně narušený, jo, protože oni se scházejí na různých místech a jde to i do takových extrémů, jako že jedou do Brna a tam jako se sejdou, že jo, a ukazujou si ty psy navzájem a rozdávají si za to medaile. A za pár dní se sejdou zase někde jinde se stejnými psy a tam si zase rozdají medaile. Jo, to já jsem jako nepochopil, v čem je ten původ. No nicméně oni jeli se svými bíkly jako se blejsnout do Brna a jak se, proč je kromě bíglů tam měli ty slípky, tak jako jsem byl požádán, abych se postaral. Se říkal, no samozřejmě postarám se rád, jenom nevím, co to obnáší. A soused pravil, že je to velmi jednoduché, že po mně nechce nic víc, než abych je večer zavřel do kurníku a ráno je z toho kurníku pustil, že jinak jako slepička je vcelku samostatný tvor a jak si postará se o sebe sama. Tak já jsem říkal, to asi zvládnu, že to vypadá jednoduše. Jenom jsem ho požádal tedy, aby mě těm slepicím představil, abych tam jako nepřišel jako cizí člověk z ulice, že jo, to není dobře. Takže on mě tedy tvářil se tak jako podivně, ale přivedl mě tam a oni tam jako běhali ty slepice v takové ohrádce, byl tam ten kurník a oni se tam hrabali ve smetišti a takhle v celku mi nevěnovali pozornost, ale byly to jako pěkný slepičky, jo, takový jako úhledný, načechraný, no jako elegantní.
ptactvo. A tak já jsem říkal, dobře, tak já to beru na sebe, tu odpovědnost. No a oni odjeli s těmi čokly. A když odjeli, tak to ještě nebyly mobily tenkrát, takže já jsem nemohl volat, jo. Takže já jsem usedl tenkrát k počítači a pracoval jsem na nějakém překladu nebo co, ale nedokázal jsem se vůbec soustředit, protože mě napadlo, že já jsem se vlastně nezeptal, jako kdy ty slepice mám zavřít, jo. Jsem si říkal, bože můj, tak já vůbec nevím, kdy jako chodí slepice spát, protože já jsem se slepicema v životě spát nechodil, takže tahle informace mi byla odepřena. A tak jsem tak jako uvažoval a říkal jsem si, no tak děti chodí spát po večerníčku, jo. A ty slepice jsou ještě o něco menší, tak by měly dřív. A tak jsem se jako vypravil vlastně tak nějak před tím večerníčkem k té ohrádce s kurníkem, že teda jaksi učiním to, co jsem byl sousedovi slíbil. Vešel jsem tam a oslovil jsem ty slepice a říkal jsem jim jako dámy, tak jako konec hrabání, jde se spát, prosím, tady byste laskavě vešli do kurníku a ať to máme všichni za sebou, že jo. A oni tak na mě jako hodili okem, že jo, takhle z boku a jinak prostě na mě nedbali, že jo, chodili si tam, hrabali v tom svinstvu a ignorovali mě, no. A já si říkal, bože můj, tak jak já je tam dostanu, jo. Tak mě první, co mě napadlo, je, že tedy jednu chytím, jo, a nacpuji do toho kurníku a že to musí zabrat i na ostatní, protože už staří latiníci pravili, že exempla trahunt, že jo, příklady táhnou, tak prostě jsem si říkal, to je dobrý nápad, tak jsem počal jako lovit. A to není tak snadný chytit slepici, jo, protože oni jsou docela kinetický. A tak jsem se snažil a vždycky, když jako už jsem měl čáku, že tedy popadnu jednu z těch slepiček, tak jsem se vždycky zarazil, protože oni jak byli načechraný, tak já jsem si nebyl jistý, kde ta slepice pod tím peřím začíná, jo? A říkal jsem si, tak já ji zmáčknu nějak víc, že a bude po slepici, tak to bych nerad, protože on je měl soused spočítaný, jo? Jich bylo asi 6, takže to bylo vcelku snadný. Tak to trvalo jako to lovení dlouho, no nakonec se mi podařilo jednu lapnout, aniž by mi vyklouzla a opravdu se mi strčil do toho otvoru, ona vlezla do toho kurníku a nevycházela, jo, což bylo samozřejmě příznivé. No a tak já jsem prostě ukázal takhle na ten kurník a oslovil jsem zbytek slepic, říkal jsem, tak dámy, kolegyně již řaduje, co kdybyste se přidali, jo. No a potom, když se to vysílalo, tak to mi žena říkala, že tahle věta měla ve zborovně největší úspěch, no. A no, oni samozřejmě jako nějak nereagovali, že jo, tak já jsem říkal, no tak když to nejde po dobrým, tak zkusím s klasickým vyhrožováním a říkal jsem, no jak myslíte, dělejte si, co chcete, jako máte svůj rozum, jak tak koukám, ta hlavička je trošku menší, ale já jenom bych rád poznamenal, že tady obchází kuna, jo? A já ji i viděl, jo? No, co byste řekli, koho pak asi sežere, no?
No mně ne. A já tady tuhle větičku, no mně ne, to jsem si půjčil od Kamila Lhotáka, jo. Protože Kamil Lhoták, jaksi malíř a grafik úžasný, jezdíval do klubu spisovatelů na Národní třídě na oběd a s ním jako jezdila jeho družka. A oni teda, já nechci říkat, že jako oba byli pěkný drbny, jo, oni prostě se zajímali o blížní. A potíž byla v tom, že Kamil Lhoták byl takový střízlík, drobný, a jeho družka byla taková jako kredenciózní, jo, prostě taková mohutná, jo, až cepelinózní, a oni přijížděli vždycky taxíkem, a když ten taxík zastavil před tím klubem spisovatelů, tak Lhoták jako z toho vypad hned, jak si bez nesnází, kdežto jako madam se musela pasírovat. Jo? No a teď ještě musím dodat, že v klubu spisovatelů bývalo zvykem, že kdykoliv někdo tedy z okruhu návštěvníků natáhl brka, tak se věšelo parté hned jako na futro, že jo, aby to bylo vidět z ulice. No a jednoho dne tak tam zastavil taxík s Lhotákovými a jak si Lhoták vyběhl ven, protože viděl, že tam visí parte, tak hned jako zrychlil krok, aby věděl, jo, co se děje, kdežto madam, která taky jako viděla, že je tam to parte a taky lačnila tedy po té informaci, tak se nějak šprajcla v těch dveřích a uvízla tam, ale prostě když viděla, že Lhoták už je tam, tak byla žádostivá, tedy se dovědět, kdo umřel, tak jako na něj zavolala, říká, kdo umřel? A on, protože byl potměšilej, tak se takhle na ní podíval a zaskřehotal, no my ne. Tak dámy a pánové, věřme, že slepice zašly, proto dobře, protože musíme pak přivítat dalšího hosta. Já takže jsem ti říkal, že to bude dlouho. Ivo Šmoldas. No. Je. Děkuju. Posaď se. To mám i tady, jo. Ano, ano. Vem si sebou, protože třeba ještě budeš něco dodávat. Dobrý, no, ale na prkně se má ležet, ne? No, lehnout si můžeš. Jo, no to. Dokonce si možná na tebe za chvíli sedne krásná zpěvačka, když si lehneš. S tím ležením ještě počkám. No. Takže, dámy a pánové, dalším naším hostem je skvělý kamarád, úžasný člověk, bavič, ale taky zpěvák, taky herec, taky imitátor, prostě prima chlap, Petr Martinák! Dobrý večer, pane prezidente. To je takové fopa na začátek. Já musím říct, že jsem velmi rád, pane Petrášku, že víte, co se sluší a patří, když se na scéně objeví profesor Václav Klaus. Proto bych nejenom vám, ale i všem tady v táboře zarecitoval takovou krátkou básničku, jestli teda mohu. Běží liška k táboru, nese pytel za zvoru. No a ježek za ní pospíchá,
že jí pasy rozpícha. Víte, co je pasy, jo? Dobrý večer. Petr Martinák. Tak se posaď, tak jsme slyšeli dva prezidenty, ale uslyšíme toho ještě dneska hodně. Takže tady srdečně víte, já jsem hrozně rád, že jsi dneska mezi nás přijel. Já jsem taky hrozně rád, že jsem přijel. Já jsem dokonce v autě, když jsem jel, protože jsem si říkal, tak za hodinu z Prahy jsem v Táboře, nakonec to byly 2 hodiny, ta cesta, ale dozvěděl jsem se zajímavou informaci, protože jsem poslouchal radiožurnál a tam hlásili, že od příštího týdne na nás na všechny se chystá nová měnová reforma v peněžnictví. Ta reforma bude spočívat v tom, že už se nebudou razit takové ty těžké kovové mince, ale budou se už tisknout jenom papírové bankovky. A na těch bankovkách mají být portréty známých a populárních osobností z televizní obrazovky. Například na 5000 bankovce bude, protože si přejeme, aby ta naše měna měla ve světě velkou váhu, aby byla řádně těžká, tak na 5000 bankovce bude Maxim Turbulence, na 1000 bude Brzo Bohatý, na 500 Prachař, na 200 Štědroň, na 100 koruně už Milan Drobný, na 50 korunové bude Chudík, na 20 korunové Švorcová a na té 10 korunové Somr. Tak, než spolu začneme ten hovor, já mám ještě takovou jednu prosbu. My jsme minulý týden spolu byli v divadle Hakra, viď? Před týdnem jsme tam měli vystoupení a ty jsi tam nádherně, ale nádherně dělal Vlastu Buriana, udělej mi kousíček pro mě. To je Vlasta Buriany hlas, který já jsem trénoval skoro půl roku, než jsem přišel na tu techniku, jak udělat Vlastu Buriana. Tolik jsem toužil, protože je to jeden, vlastně ne jeden, je to vůbec pro mě teda o absolutně nejlepší komik, který vůbec kdy byl. A chtěl jsem ten hlas mít v repertoáru a zjistil jsem, že když jsem spojil 2 takové techniky, hlas přes nos to je typický nosový hlas, je třeba Jirka Korn. Toho určitě znáš a všichni znáte. Pouze ta Iveta, co stále jen přelétá, Iveta se všemi se zaplétá. To je přes nos a pak je takový hrdelní hlas, hodně ten ohryzek, jak máme muži, tak ten je hodně posazený dolů a to je hlas Karola Poláka. Tuna má majstrovstva k světa vo futbale, kde sa práve rozohralo, už sa hrá Diego Armando Petrášek, beží sám na bránu, branka rozohrává loptu a má to gól. Tak když se spojí tyto 2 techniky, tak mi z toho vyšel Vlasta Burian, že jo? Oni ho naskli v jednom filmu, dokonce tvůj táta ho naskl, že skáče jako tajtrlik, jemu se to moc nelíbilo a on povídá. Já jsem tajtrlík, ty jsi tajtrlík, tobě tady stává čepice na hlavě, postel se ti hýbe, někdo mě tady lechtá a já jsem tajtrlík, za prvý vůbec nevím, co to je, za druhý mě to uráží tady tohle a já se urážet nenechám. To mě ještě neznáte. Jednou jsem takhle urazil jednu madam v prodejně s nábytkem, pak jsem zháněl ložnici. Přijdu takhle do té prodejny a tam vám u toho pultu stála taková vám paní a já jí říkám, halo paní, jsou ložnice? No ona se na mě podívá. A povídá, no dovolte, já jsem přece prodavačka. To je ptáček, pan Ducháček. No jo. Díky. Děkuji.
Já jsem si teď uvědomil jednu věc, protože tady jsme měli taky Ivana Mládka, takže my jsme vlastně, a i ty, všichni jsme inženýři ekonomie, že jo? Ano. Ano, ale o státním rozpočtu hovořit tady nebudeme, o penězích už jsi mluvil, ale věnoval ses tomu vůbec někdy, nebo jsi z toho záhy zdrhnul? Já jsem po ukončení a po dosažení titulu inženýr ekonomie, tak, protože jsem bydlel v Olomouci, tak jsem byl zaměstnán ve firmě, která se jmenovala VAE, a té firmě šéfoval tenkrát inženýr Mirek Topolánek. Ještě než vstoupil do politiky, tak mě zaměstnávali. Rok jsem v té firmě fungoval, ale v té době už jsem po večerech jezdil jako bavič, jako imitátor. No a ta firma po roce tak nějak šla ke dnu. On to nějak Topolánek prostě pustil ke dnu. A propustili mě, no a já jsem tak nějak po večerech začal pořád jezdit jako imitátor a řešil jsem, co budu dělat dopoledne, když se večer jede na kšefty, abych nezlenivěl, tak protože jsem bydlel v Olomouci, tak jsem vyslyšel výzvu Českého rozhlasu v Olomouci a tam jsem začal pracovat jako moderátor a tak nějak se to celý dalo dohromady a tak jsem fungoval. Takže rok jsem byl zaměstnaný a rok vím, jaká to je hrůza dodržovat 8-hodinovou pracovní dobu, i když už máte třeba ve 12 hodin hotovo a do těch 4 tam ještě prostě musíte sedět, abyste splnili těch 8 hodin. Ale pozor, ty jsi tam měl velmi významnou funkci svého času a zažil jsi tam i nějaké krásné příhody. Myslíš v rozhlase? Ano. No, tam totiž vždycky, nebo když nastoupil někdo do Českého rozhlasu v Olomouci, tak než mu svěřili nějakou zajímavou frekvenci, než mohl vysílat, tak prošel takzvanou burzou pořadu, teda burzou různých předmětů a různých věcí a podobně. A byl to takový radiový bazar. Radiový bazar, ano. Takhle. A bylo to vždycky mezi 9:30 a bylo to o tom, že na začátku ten moderátor minutu po 9:00 posloucháte frekvence Českého rozhlasu Olomouc. No a pokud něco zháníte, prodáváte nebo nabízíte, volejte na známé telefonní číslo k nám do studia a my s vámi uděláme krátký soupis. Tak, můžete telefonovat a teď jel podkres, jela hudba. Celou půl hodinu to jelo a vy jako moderátor čekáte na to, až někdo zavolá. Jo, a teď, když dlouho nikdo nevolá, tak to zase zopakujete. Posloucháte frekvence a pokud něco zháníte, nabízíte, poptáváte. A najednou tam byla nějaká babička z Křelovic. Dobrý den, pane Martiňáku. Jo, slouchejte, já zemřel manžel, já nabízím jeden zimní kabát, 2 holinky, 6 flanelových košů, 7 ponožky. A teď jmenovala celý seznam a úkolem toho moderátora je se rozloučit, pomalu si psát, co všechno se nabízí a zopakovat to. Takže pokud zháníte jeden zimník, 2 holínky, 5 flanelových košul, tak můžete zatelefonovat na a najednou další telefonát, tak si říkám zachráněn. Pane moderátor, to jsou zase já, jak mě zemřel ten manžel. Vy jste řekl 5 flanelových košul, no ale po manželovi zbylo 6 flanelových košul, tak to dostávám na pravou míru. A takhle já jsem začínal tady s tímhletím pořadem. Byla to hrozně nevděčná práce. No. A Petře, kdy jsi přišel na to, že vlastně jsi schopen někoho imitovat? Kdy jsi přišel na to, že třeba by si chtěl i hrát, něco zaspívat a tak dále? Kdy se to v tobě objevilo, tohleto imitovat někoho? Bylo to už na základní škole. Vždycky, když byly takové ty besídky vánoční, tak to bylo pro mě, já jsem si vždycky něco připravil. A na základní škole jednou, když jsem se díval v
televizi, když byl Luděk Sobota, tak můj táta řekl, já ho nemůžu, protože on strašně heká. A teď já jsem se na to hekání zaměřil a začal jsem to napodobovat a vznikl mi ten Luděk Sobota. Mám ho teda pozvat? Ano, pozvi ho. No tak dobrý večer, vážení přátelé. Vážení přátelé, já jsem byl taky v karanténě. 14 dní jsem byl v karanténě se svojí manželkou. A víte co, já jsem zjistil? Já jsem zjistil, že je to docela fajnická. Do chvíle, než se mi řekl, že k 80. narození se chci nechat potetovat. Jož mám v tomhle věku tetování se zbláznil, kůže sfraštěla. Jedině, že by se spotetoval na nějakým bezvýznamným místě. Tak jsem šel a nechal jsem se potetovat v Brně. Vážení přátelé, já bych vám všem tady, jak sedíte na řadle, na řadle jsem slyšel ty slepičky tadyhle od Šmoldase já bych vám všem nejradši zaspíval píseň, kterou všichni velmi dobře znáte. Kdo ji zná, ať se přidá, nebo ať aspoň tleská do rytmu. Kde máte zvukaře? Nahlas to pust. Z Opavy, rychlý jede do Prahy, nikdo nemá obavy, jestli dojede. Nestaví, nestaví, vůbec nikde nestaví, kdo se mu postaví, toho zajede. Bašinka vesele, na cestu si píská, strojvůdce to piči, masné vlasy výzká, kdo s nima pojede, větru dešti ujede, pěkně se projede a na čase získá. Děkuji vám pěkně. Tak přátelé, tohle už mi ani, mě už ani nejde přes ústa to Petr Martina, když ho slyším, protože to je prostě, to byl Luděk Sobota. A často Petr, se to, promiň, často Martinák, se to... Martinák, no to chci říct, Martinák nebo Martiňák? Ano, často vydávám na plakátech Martiňák s háčkem. Já jsem na to docela alergický, ale už mě to tak jako nevadí jako kdysi, protože už tak nějak jsem si na to zvykl. Jednou jsem dokonce zažil moderátorku, která měla obrovskou trému v šatně a říká, prosím vás, co mám o vás říct? A já říkám, víte co, řekněte jenom imitátor Petr Martinák. Jak Martiňák? A já říkám, ne, Martinák. Jako dívčí jméno Martina a na konci dáte to K, Martinák. A teď ona přišla na pódium a říká, dámy a pánové, a teď přijde aligátor Martin Petrák. A byl jsem překstěný na Martina Petráka. Jak ty ses dostal vlastně k Františku Ringo Čechovi do dívčí války? Tam... No to bylo jednou takhle. Já jako neherec, tak jsem si říkal, že kdybych někdy mohl v nějakém divadle hrát, tak je to jedině prozatímně osvobozené divadlo Františka Ringo Čecha. Jo, to jediný, protože tam jsou neherci. A stalo se
jednou, že jsem, pamatujete si pořad ještě Zlatá mříž? A já jsem v jednom pořadu měl takovou roličku a další díl už mi Jirka Adamec svěřil, že ho mohu celý uvádět mluveným slovem. Byl jsem jako jeden z mála moderátorů, většinou byly dvojice, ale já jsem ho celý uváděl sám, střídal jsem tam ty hlasy a podobně. A po úspěšném natočení toho pořadu za mnou přišel Franta Ringo Čech a říká: "Prosím vás, pane Martiňáku, nechtěl byste si zahrát u mě v divadle? Umět foheret v tom Magor? Vy byste tam zapadal." No a tak jsem mu na to kývl a vlastně už je to 18 let, co hrajeme v Dívčí válce, nebo co jezdím s tímto představením a s Frantou Ringo Čechem, který jednou prohlásil: "Prosím vás, neposlouchejte, co vám vláda vykládá, jsou to samý lži a samý kecy. Nedávno hlásili na nákup, musíte mít roušku, musíte mít rukavice. Byl jsem nakupovat, měl jsem roušku, měl jsem rukavice, ale ostatní měli košily a kalhoty, hnufný." Hele, ještě mě napadá taková věc, vlastně de facto, ty hlasy máš tak rozmanitý, rozumíš? Přibíráš pořád nějaký nový, aby se to aktualizovalo, protože třeba výborně děláš Klauze, děláš Zemana, tyhle lidé tady všichni vědí, o co jde, ale přichází nové generace, zapomínají a tak dále. Přibíráš nějak stále nové a nové hlasy? No, záleží, teď jsem měl takovou nabídku na hlas Tomáše Garrigua Masaryka. Oslovili mě, protože točili takový podcast, kde oslovovali jakože známé osobnosti z historie, třeba Jan Neruda, jak by se vyjádřil, Božena Němcová, jak by se vyjádřila. A protože my nevíme, jak mluvila Božena Němcová nebo Jan Neruda, ale dohledatelné je, jak mluvil Tomáš Garrigua Masaryk. Záznamy existují. Ano, to se dá. Tak mě oslovili jako imitátora, jestli bych do toho šel. Já jsem si to poslechl a hlas Tomáše Garrigua Masaryka jsem nacvičil. On měl takový hlas skoro jako z těch starých českých filmů. Tam se ho ptali, kdy nastal ten zlom ve vás, že jste chtěl kandidovat na prezidenta, a on povídá: "Pro mě ten zlom nastal před první světovou válkou. Nastal zlom, když jsme nevěděli a tak dále, to pokračovalo." No prostě namluvil jsem jim asi 5 A4 toho hlasu Tomáše Garrigua Masaryka. Říkal jsem si, tenhle hlas nikdy nepoužiju, protože vlastně nikdo neví, jak Tomáš Garrigua Masaryk mluvil, ale měl jsem předtím ještě jinou zakázku, jestli bych se nenaučil Milouše Jakeše. Toho si ještě neslyšel. Milouše Jakeše, tak jsem si ho naposlouchal. No toho jsem slyšel, ale ne od tebe ještě. Ale ne ode mě. A Milouš Jakeš, to je vlastně hlas, který si ještě všichni pamatujeme, že jo? "Chceme pozvednout ty národní výbory, no aby samostatně pracovaly ty organizace. Oni pracují, chovatelé drobného zvířectva, zahrádkáři a myslivci, ale všichni, aby samostatně pracovali. A na té bázi národní frontě i národního výboru se ten zájem sjednocoval, něco vyúšťoval. My nechceme, nejsme proti tomu, ale co nám pomůžou kritici? Vždyť my víme, že v Praze nebo v Plzni, kolik je tam špíny, tedy ve vzduchu mám na mysli, kolik je tam kysličníku syřičitého, vždyť ti umělci, který to podepsali, no žádný z nás nebere takový platy, jako berou oni. Dostávám každý rok seznam těch umělců, který mají nad 100 000 korun. No, tak řekněme,
paní Zagorová. No je to milá holka, všechno, ale ona už 3 roky po sobě bere 600 tisíc. A co 600? Milion, 2 miliony berou Jandové a jiní. Ti náhodou neprotestovali, ale mnozí z těch, kteří se takhle dobře mají, protestovali. A když se pak s nimi mluví, no tak neví, proč protestovali a co vlastně podepsali. Složitý. Složitý to jsou otázky. Toho si ještě já taky pamatuju, protože v 89. já jsem nastoupil dokonce na vojenské gymnázium Jana Žižka z Trocnova. Jana Žižky z Trocnova. A my jsme, a byl jsem v prvním ročníku, a my jsme chodili po Opavě a za výlohou jednoho obchodního domu byla právě televize a tam Miloš Jakeš měl tady tenhle ten památečný projev z Červeného Hrádku. Takže třeba může se stát, že se třeba díváš na televizi a teď je tam nějaký herec, kolega, někdo a řekneš tak a tebe, kamaráde, ještě se doučím. Ano, to někdy pro mě je nejlíp, když ta osoba, když má nějaký, když to je zajímavý hlas, to něco musí typického být, ale možná, je to ne? Typický, je to charakter, jak třeba u toho Vlasty Buriana, nebo ani nemusím použít hlas a všichni vědí, o koho jde. Jo. A je to jasný. Je to jasný. Tak tyhle figury mám nejradši. Našli, můj drazí rácovi, našli krasou miluny, našli. Odvolávám, co jsem odvolala, slibuji vám, co jsem slíbil. Čím se momentálně zabýváš a jaké máš plány třeba do budoucna ještě? Čeho bys chtěl dokázat? Zpíváš ty vůbec někdy svým hlasem? No, takhle je to se mnou. Já neumím zpívat. Jo, takhle to bije, protože vždycky, když jsem někde měl něco naspívat, tak mi říkali, zpíváš pod tónem, nad tónem. Já dokonce ani nevím, co to znamená, být pod tónem nebo nad tónem. Ono to jde dneska tak jako elektronicky všechno upravit. Ale právě když změním ten hlas, jako třeba do toho Korna, nebo do toho Soboty, nebo do toho Vlasty Buriana, tak se jako umím trefit. Třeba dělám jednoho zpěváka, ale toho zase už si netroufnu zpívat, protože tam by, a to je škoda, protože tam by bylo hodně poznat, že teda jsem nespěvák a nechci tu figuru kazit, protože je to člověk number one, několikanásobný zlatý slavík. Děkuji, opravdu krásný dobrý večer. Já jsem nesmírně rád, že mohu tady u vás v Táboře ukončit své náročné německé turné. Víte, včera jsem zpíval v Drážďanech píseň, kterou znáte pod názvem Když milenky pláčou, co jsem zpíval v německém překladu, když fňuken fňuken meine schucken Frau. Ale teď se chystám na své velké turné do Polska. Více polština mi dává hodně zabrat. Například Polák, když chce v době veder přinést ventilátor, tak přinese helikopter pokojovi. Přitom helikoptéra se polsky řekne komár benzínový. Ale vůbec nejkrásnější výraz mají Poláci pro trojčata. Trojčata se polsky řeknou 3 pupičky z 1. Tak,
No a plány do budoucna. Chtěl bys chtěl ještě dokázat, nebo chceš pokračovat? Já vím, že ty hodně jezdíš, vždycky, když si voláme, tak někde jsme různě, víš, že jedeš z Opavy a já jedu do Ostravy a vždycky děláme si srandu. Pořád na cesta. Děláme si srandu, ale čeho bys třeba chtěl ještě takhle jako v životě dosáhnout? Jako myslíš třeba i nějaký hlas, který, no. Třeba hlas, nebo ještě třeba zahrát si v něčem. Nějaký třeba ve filmu, nebo mít stále angažmá v divadle, nebo prostě i takhle, víš, mimo ty, jak si ty tvoje krásné hlasy. Ano, mimo ty, no tak já kromě toho jezdím jako moderátor různých akcí, nebo jako imitátor. A to děláš dobře, protože jsem byl svědkem mnohých. Děkuju pěkně. A pak s tím divadlem naším jezdím s Rantiškem Ringo Čechem. No a je pravda, že bych rád zažil ještě takovou tu naši televizní éru, protože často se mě ptají diváci, proč už nejste v televizi? Vídali jsme vás pravidelně v těch zábavných různých pořadech, bylo to 5-6 let, jenomže zrušili redakce Zábavy, aspoň teda na Nově, kde jsem byl hodně často, tak tam zrušili redakci Zábavy, takže všechny ty pořady, které bývaly, zrušili. A to bych si přál aspoň zase v nějakých těch zábavných pořadech, kde se dá vymyslet nějaká hezká, zajímavá scénka, nebo mě třeba baví i básničky, jo. Já třeba hrozně rád recituju básně. Dokonce jsem složil jednu básničku, jestli mohu, ale ona teda není moc vtipná. Můžeš, jo? Je to, ne, můžeš to klidně, jsem napsal můžeš. V hluboké depresi, když jsem se rozešel s jednou dívkou. Minulý týden. S jednou dívkou. A byl jsem tak sám a osamocen, že jsem napsal báseň Samota a čtverostěn. Samota a čtverostěn, jsem jak vězeň na smrt odsouzen. Jen mříže chybí na okně, zemřel bych rád a ochotně. Už nechci být i samoten, to raději psem, jenž sedí za plotem a čeká, až na něj vemou bič. Proč vše, co jsem miloval, je pryč? Proč vzpomínky vrací se mi stále? Proč nezůstanou za dveřmi a nadrzo jdou dále? Snad proto, abych nebyl sám. Snad proto já na lásku vzpomínám. Básník Petr Martinák. A jinak já u těch básniček, třeba já mám rád, znáš Josefa Václava Sládka, jeho nejznámější báseň? Josefa Václava Sládka znám od malinka, protože moje maminka, adoptivní maminka, mi ze Sládka hodně četla. A ona ti měla takový hlas podobný něco jako paní Galatíková, přestože nebyla herečkou vůbec ne. Takže Sládek mě provázel vlastně od útlého věku. A jeho nejznámější lesní studánka, znám křišťálovou studánku, kde nejhlubší je les a tak dále. A já jsem jednou viděl pořad v 19 hodin, to bývalo každou neděli, nedělní chvilka poezie, a tam tuhle báseň recitoval Josef Kemmer. A ten, když ji recitoval, tak to znělo asi takto. Znám křišťálovou studánku, kde nejhlubší je les. Tam roste tmavé kapradí. Nachčije. Tak. A teď v té souvislosti, jak by jí třeba recitoval milovník pejsku a kočiček. To pak prozradím, jak jsem na ten hlas přišel. Přátelé, helejte se.
znám křišťálovou studánecku, kde mi přijel lesníček. Tam roste tmavé kapradíčko. Chodí tam čůrap kocická, ale i pejsíček psápele. A teď mám pro vás další zvířátko. Je to filcka. Český muňka je přesnější než hodinky tady na chlup. Nazdár. A nebo jestli ještě můžu... Můžeš, taky můžeš. Ivo, taky moh, ty taky můžeš. František Filipovský jako Louis Define. O, panovolitelý, podívejte se, posaďte se tady, já se předvídívej, znám křišťálovou studánku, kde nejhlubší je les, on tam do ní fantomas, fantomas tam do ní vles, vezmeme si šátky, samochodky, sami řídí, sami jedou do tábora, na táboření s verichem nás zavedou. Dobře, děkuji vám. Tak, přátelé, jsme, musí zvonit dneska Frantovi Ringovi v očích, že ho tady pomlouváme, ale v dobrém. Co kdybychom to finále, tvoje finále, udělali takové, že bychom si zase toho Frantu Ringa Čecha sem pozvali a zakončili to písničkou. Co ty na to? No, můžeme to udělat, jestli na to zareaguje vtipně pan zvukař. Já jenom musím pardon, říct... Pardon, to je... Zvukař je tamhle, jo? Kuzma, jo, pán zvukař, nemáš talent. Ještě než to bude, tak já musím říct, že pro nás, pro ty, kteří máme rádi hokej a teď jsme ho sledovali, tak je to aktuální písnička, je to písnička Franty Ringo Čecha, je to píseň o Americe. A pokud ještě pořád netušíte, co je to za písničku, tak je to z prvního dílu básníků a je tam refrén, já vás to naučím, pak se určitě se mnou přidáte. Šubiduby Amerika, zkuste. Šubiduby Amerika, šubiduby Amerika, šubiduby Amerika. Tak, mistře zvuku, pojďme. Nahlas! Americe je blaze, bohužel ale poněkud drave. Kdyby v té na burze hrál, nebo byl naftový král, pak ovšem by v té vev mál. Šubiduby Amerika, šubiduby Amerika, šubiduby Amerika, šubiduby Amerika, šubiduby Amerika, šubiduby Amerika. Až objevím naftu nebo petrolej, ou nebo petrolej, ou nebo petrolej, pak mě moje lávko vpátky nevolej, ou vpátky nevolej, nevolej. Až budu mít v bance peněz jak želev, ou peněz jak želev, ou peněz jak želev, vajedu fi lodí do Los Angeles, ou do Los Angeles, Angeles. Šubiduby Amerika, šubiduby Amerika, šubiduby Amerika, šubiduby Amerika. V Americe je blaze, bohužel ale poněkud drave. Kdyby v té na burze hrál, nebo byl naftový král, pak ovšem by v té fef mál. V té na burze hrál, nebo byl naftový král, pak ovšem by v té fef mál. Šubiduby Amerika, šubiduby Amerika, šubiduby Amerika, šubiduby Amerika.
Martin Petrák. Petr Martinák, já děkuju svému kamarádu, kolegovi Petrovi. Myslím, že to bylo hrozně fajn. Ale co by to bylo za pořad, kdybychom ho po těchto dvou úžasných chlapech nedokončili krásnou ženou. Já myslím, že sem ještě prostě na to pódium patří krásná žena. Patří sem určitě rodačka z Tábora, písničkářka. Prostě zkrátka Kateřina Sirná. Katko, já tě vítám. Ahoj. Ahoj. Jsme se nepolíbili, vidíš. Takže já jsem hrozně rád, že ji tady mohu přivítat, sedni si, posaď se. Ty seš vlastně velká hvězda. Já jsem si to uvědomil, že vlastně je to něco úžasného, že mám tu čest vlastně hovořit s vítězkou Jihočeské Porty. Je to tak? Ano, ano, je to tak. A ty se vlastně chystáš na finále, které bude ve Středočeských Řevnicích, ano. Dokonce v místě Lesního divadla, kde jsem kdysi hrával v Jiráskově Lucerně, takže tam mám krásnou vzpomínku právě na ty Řevnice a tak dále. Ale něco mě trošku zaráží. Říká se kapela a pořád vidím, že jsi jedna. A jak to vlastně všechno s tebou začalo, než začneš zpívat? Řekni mi tak nějak o sobě, jak to vlastně u tebe všechno začalo. To je dlouhý příběh. Delší než slepice to nebude. To snad ne. No, já ani nevím, kde to začalo. Začala jsem... No někde se musela projevit láska k muzice. Jo, tak ta asi od malička. Ale já jsem nebyla úplně jako z hudební rodiny, spíš sportovně vychovaná, sportu. A takže jsem začala teda s flétnou, to je pravda, to babička... Zopsová nebo příčná? Příčná, příčná? Obyčejná flétnička ve druhé třídě, základní umělecká škola, 3 roky. To mě strašně nebavilo. To jsem teda s tou flétnou vždycky mlátila o stojan a že už nechci. To je zajímavé, já znám spoustu zpěváků, třeba výborných a muzikantů, kteří říkali, no když jsem byla holka, tak mě naši do toho nutili a mě to nebavilo. Třeba světová harfistka Jana Boušková, která chodí pravidelně na moje divadelní představení jako divačka, hrozně fajn ženská a je známá ve světě víc než tady, ta taky říká, jsem nechtěla nikdy a nakonec je to světová harfistka. Takže ty si nechtěla, ale k hudbě tě to pořád táhlo. Jo, to jo, ale už jsem se vlastně nechtěla jako na nic učit. A pak někdy ve 12 letech jsem začala hrát na kytaru. S tím vlastně přišel taťka, že zná pána, který učí. Tam je jedno zajímavé jméno, ano. Toho pána. No, to ještě není to úplně... To ještě nebyl ten to pán, ještě nebyl který ho mám ten... na mysli. To ještě nebyl. To byl jeden učitel ze školy, ano? Co učil normálně češtinu. Ano? A rozhodl se, že tam bude děti učit takovýto zpěvníky a písnička, bedna od whisky, buráky a tak. Takže na tom jsem začínal a to mě bavilo. Že to nebylo jako nějaký drill a tak. A hlavně mě bavilo hrozně zpívat k tomu. To, což u flétny nejde, že jo? To prostě s flétnou si nezaspíš. Než se dostaneme k tomu pánovi, kterého jsem já mám na mysli, a to máme stejného pána na no, mysli. No to nevím. Určitě stoprocentně uvidíš, že ano. A než dojdeme k tomu, jak ten tvůj žánr je rozsáhlý a tak dále, pojď, uveď se nám jednou písničkou. Co ty na to? Dobře. Tak já zahraju, ježiš, to diví. Já zahraju písničku Okno do zahrady, vlastní tvorbu. Jestli můžu poprosit víc tady ten odposlech. No nic moc, ještě prosím. Ještě poprosím, trošku nahlas ten odposlech. Jo, dobrý, děkuju. Okno do zahrady skýtá své výhody,
nebudí mě tramvají, večer mi cvrčci zahrají. Okno do zahrady mění své nálady, krásné je na podzim, v létě mžourá skrz záclony, víčka mě vůní deště, vůní jarní oplevy. Znám něco malé dítě, zná všechny mé proměny, budou mu chybět mé střeštěné nápady. Znám něco malé dítě, zná všechny mé proměny, budou mu chybět mé střeštěné nápady. Okno do zahrady mění své nálady, do šera pokoje paprsky občas zaseje, v létě mě bosou láká mezi záhony, v zimě sem škvírou fouká, poletují záclony. Okno do zahrady zná staré příběhy, co v stromech zašumí, okno to všechno ví. Znám něco malé dítě, zná všechny mé proměny, budou mu chybět mé střeštěné nápady. Okno do zahrady, okno do zahrady, okno do zahrady, okno do zahrady. Kateřina Sirná. Děkuji. Tak, Katuško, vrať se sem ke mně, jak se ti zpívalo na té vysokoškolské lavici. Ty jsi inženýrka, Petr inženýr, Ivo doktor, bylo to dobrý, jo? Tak, jo, dobrý. Tak hele, inženýrko, já se u toho trošičku zastavím. Inženýrka, geodézie, kartografie a tak dále. Co to znamená? Kreslila jsi nějaký geometráky, mapy, čím jsi se zabývala, ještě se tím zabýváš? Pověz taky něco z této části života, než opustíme tu základku a pustíme se zase do muziky. Tak já pracuji na katastru, jsem úředník, ale... Kde na katastru? Tady v Táboře, katastrální pracoviště Tábor. Takže ty jsi tady zůstala, jo? Ty jsi tu nejenom narodila a zůstala, jo? Byla jsem v Praze, pak jsem se sem vrátila. Kdo zná kartku z katastrálního úřadu, zvedněte ruku. Jo, je tady pár příznivců, výborně. Tak. Já tam naštěstí nejsem jako mezi lidma, já jsem úplně nahoře, v posledním patře... No tak to dělají středoškoláci, že jo, to mezi lidma, že jo. Tak, my vysokoškoláci budou... jsme vysoko, no jo. A já si kreslím ty mapy a náčrty a počítám, dělám výpočty, takže to mi vyhovuje víc, asi bych úplně nedokázala jako s těma lidma. A dokážeš mi to ještě přiblížit, o co tam jde? Dostaneš nějakou zakázku, nakreslit nějakou mapu, jo? Nebo co tam jde? Co tam vlastně řešíte, inženýři, o to patrovíš? Přiznej se, děláte něco, ne? No, ale jo, něco děláme. No, ale tak jsi mi neřekla, jak to, já si to neumím vůbec představit. Jo, no tak teďkon vlastně probíhá mapování. Mm-hmm. Tak a nové mapování. Jo? Digitalizace ta už skončila, to už se všechno tak jako překreslilo nějak, ale pak se zjistilo, že vlastně spoustu těch map neodpovídá skutečnosti, protože bylo určitý období, kdy se to úplně nemuselo všechno zapisovat. A tak vy to napravujete. Tak my se snažíme to nějak napravit. A někde opravdu to musí být tak, že vyjedeme do té vesnice,
celý to zaměříme, dohodneme se s vlastníkama a občas bývám i v terénu, že přímo měřím, ale většinou to holky naměřej, dají mi ty data a já to zpracovávám, počítám. Tak to už mi stačí, holky naměřej, ty to spočítáš. Kdybych měl po rodičích někde zapomenutý pozemek, tak to zjistím u vás? Protože vyzývají ještě lidi, aby si pozemky, že ho podívali, jestli nemá někdo, není boháč po rodičích. To se dá zjistit teda na katastru přímo, jo? Jestli není někde zapomenutý pozemek. Rozumíš, třeba mluvíš s milionářem, který o tom neví. To se dá zjistit určitě. No, asi jo. Asi jo, já jsem si to myslel. Nebudu tě trápit. Netrapně. Nebudu tě už trápit. Jak se dá skloubit, kreslit mapy, zpívat a starat se o dvě děti a o rodinu? Blbě. Máš na to nějaký recept? No, mám částečný úvazek, tak to je takový jeden recept. No, nemám. Trošku s tím bojuju, jak to všechno tak nějak ustát a vždycky občas to někam sklouzne, že toho mám moc a takže furt Dobře. Je to takový vyvažování. Aby si mi potom šatně nedala pohlavek za nepříjemné otázky, vraťme se k té muzice. Opusťme tedy základní školu, co bylo dál? No, pak byla střední a vlastně až na střední jsem se dostala oklikou ke klasické kytaře. A to vlastně až v 18 jsem začala hrát opravdu jakoby To mě velice klasiku. Zaujalo, protože já jako kluk jsem klasickou kytaru, chodil jsem taky na klasickou kytaru jako kluk, ale tak nějak jsem u ní zůstal a dál jsem nedokázal nic rozšířit. Ale u tebe to byl obrovský vývoj. Ty žánry, že jo, vlastně jednotlivé, až po ten jazz třeba a tak dále. Jak jsi to tak krásně pojmula všechno? Já nevím, to přicházelo samo, různý inspirace a hlavně já jsem tenkrát si udělala kartičku do knihovny, tady do Tábora, a tam mají hudební oddělení. A jelikož jsem úplně z rodiny neměla moc přehled o různých žánrech a tak, jediný, co se teda pamatuju, tak to byl Pražský výběr, to mě bavilo, to měli naši desku. Pražský výběr já jsem pil jako student na koleji, ale to byl asi jiný výběr. To byl jiný výběr. Já. No. No, takže vlastně tam jsem prostě namátkou sahala po různých kapelách, prostě albech, který jsem neznala a nějak jsem to tam všechno objevila. A teď objevila. Pojďme k tomu jménu, které ovlivnilo trošku tvůj hudební život. No. Začíná na písmeno K. No, oni byli dva. Aha, tak dva učitelé a oba dva začínali na K. No tak je řekni oba, já no, znám jenom jednoho. První Jiří Kubeček. Ano, toho jsem myslel, Kubeček. Toho si myslel. Ano. A druhý je Karel Kobliška, ten má dokonce dvě K. A to je tady místní táborský jazzman. Nevím, jestli znáš. Ne, tak toho, ty tě nějak nasměrovali, jako jo? No, ty mě hodně nasměrovali. Určitě ten Kubeček hodně na tu klasiku. Ten mě vlastně z elektrický kytary, se kterou jsem k němu šla, že chci na elektriku hrát, tak on říká, hele, ale bude lepší se vrátit ke Španěle, naučit se základy. Takže ten Aha, vlastně... tak ten tě vrátil ke španělské kytaře. Ten mě vrátil úplně na začátek v podstatě. Jasně. No. A potom ten Karel Kobliška hodně je milovník jazzu a latiny a ten si myslím, že mě tak jakoby nejvíc nakop a dokopával furt a říkal, Katy, hraj, musíš hrát, takže ten ano. byl pro mě hodně zásadní. Já si myslím, že písničkářka má hlavně zpívat, viď? Co kdyby si nám tam dala ještě jeden nějaký bombonek uprostřed? Oni tě ho zase vzali. Tak, vidíte, že je to gentleman, doktor Šmoldas. To je gentleman. Bajs Luka, že tě odposlechnou. Taky, jde. Já dám ještě jednu svoji písničku a jmenuje se Kafe o půl pátý. A je to taková, řekla bych, takový střípek z mateřské deprese. Tak.
samota doma. Kafe o půl pátý, mouchy na záclonách. A mě to nevadí, v kuchyni kopá nádobí, okna umatlaný. A mě to vůbec nevadí, sedím si na posteli a dívám se z okna do stromoví. Ptákům nezávidím, možná dnes zmoknu, kdo ví. Ticho je v domě, je mý. Začne se mi stýskat možná už zítra, nebo za pár dní. Kytky jsou trochu povadlí, ale to ještě zvládnou. Dnes nevstávám před snídaní, k obědu dám si chleba. Knihovna mě láká na krakaty, to od Karla Čapka. A tak listy obracím a pak sním. Ticho je v domě, je mý. Začne se mi stýskat možná už zítra, nebo za pár dní, nebo za pár dní, nebo za pár dní, nebo za pár dní. Začne se mi stýskat možná už zítra. Zasloužilá matka Kateřina Sirná. Tak, trápit už tě nebudu, neboj se. Katko, vlastní nebo přijatá torba? Co takhle, jako je to napůl napůl, nebo čím jsi vlastně vyhrála, s čím jsi vyhrála tu portu? Tam jsem šla přímo se svýma písničkama, protože ty jediný jsou český a jinak to, co hraju převzatě, tak většinou portugalsky anebo anglicky. A proč zrovna portugalsky? Protože se mi zalíbila samba, bossanovy, jobima jsem objevila právě v té knihovně a najednou jsem si říkala, tak to je ono, co mě se líbí. A neděláš třeba z lásky k té hudbě portugalštinu? No. Děláš, viď? Učím se, no. Ale jako samouk tady zrovna v táboře asi, nebo koukala jsem, nejsou tady žádný kurzy portugalštiny. Třeba někdo s tím začne, když ví, že by měl takovouhle studentku. Káťo, uvažovala jsi někdy o profesionální dráze? Protože já se přiznám, že jsem sledoval tvoje nahrávky třeba na YouTube, že jo? A ty máš zvláštní takový trochu sametový hlas, takovou, jako líbí se mi tvůj hlas, takže jsi uvažovala, viď, určitě. No, uvažuju. Uvažuješ, ano. A co se proto dá udělat, aby se člověk stal profesionálem? Samozřejmě musí si tě někdo všimnout, že jo? Teď je taková docela těžká doba, je to hodně to, co tady vzpomínal Petr s tou televizí. Já jsem teď jezdil nedávno ještě s Vláďou Hronem, jsme měli pořad takový a to je to samý. Vládi se ptají, proč už nejste v televizi, když takhle krásně zpíváte, že? Ona je to, ta konkurence je obrovská, doba se mění, všechno se mění. Co pro to udělat, aby se člověk stal profesionálem? Krásná žena s krásným hlasem? No to nevím, ale hledám to. Hledáš to a no, pátráš. Hledám to, pátrám. Myslím, že je to taky hodně o tom víc hrát na veřejnosti, což jsem teď úplně neměla prostor, přeci jenom s dětma vždycky škemraj, že maminka jde pryč večer, tak to špatně nesou. Ale teď už jsou větší, takže myslím, že je to takový čím dál tím víc příznivější. To chápu, tomu rozumím.
manželka taky pláče, když jdu večer do divadla, no tomu rozumím, jo? Naprosto. Dobře, takhle, když vlastně žiješ tou muzikou, ty se zúčastňuješ různých soutěží a tak dále a máš třeba také své večery, své pořady, kde třeba zpíváš někde aspoň komorně nebo? Ne, to nemám. Já doteďka vlastně to bylo spíš tak, když mě někdo pozval, tak jsem šla hrát, ale začala jsem vlastně teďkon, prostě mě napadlo přihlásit se do té Porty, to byla první vlastně soutěž, ve které jsem kdy byla. A zrovna se to povedlo, takže zkusím to finále a uvidím. No a teď vlastně jsem dala dohromady takových 5 táborských zpěvaček, zrovna tady v univerzitě jsme zpívali s holkama. Jsou tady? Nejsou, já myslím, že ne. Myslím, že ne. To je tam. A tak to myslím, že se povedlo, to bylo asi před měsícem a určitě to zopakujeme. Vlastně bylo 5 táborských zpěvaček, krásné mladé ženy. A k tomu kapela Járy Bárty, což je učitel na konzervatoři, tady místní, jakoby z Tábora. A on si sem přivez vlastně svoje žáky, takže oni to měli jako povinně. A vlastně jsme vytvořili takový hezký večer, takže v tom bych chtěla taky pokračovat. Takže kdyby jsme třeba s Petrem řekli, pojď do našich představení nám zaspívat, tak by si šla? Tak jo. No tak vidíš, tak by mohla ta profesionální dráha třeba začít tímhle tím způsobem. Já furt slyším kapela, čtu kapela a to a vidím kapela. O tobě taky píšou, že máš kapelu a tak dále. No to bývalo, ale kdysi dám. Já ještě pořád vidím tebe jednu, tak jak jo. Je to? No takhle, kapela, to jsem měla asi před 2 lety příležitost hrát v Táboře na náměstí, mm-hmm. na jazzovým táboře, mm-hmm. festival Jazzový tábor, takže to jsem vlastně někdy, já nevím, půl roku před tím koncertem se mi ozvali, jestli bych chtěla hrát, zpívat a já jsem si říkala, ty brďo, velký pódium, to, na to se úplně necítím, si tam stoupnout sama. A hlavně jsem měla vždycky jakoby touhu hrát s celou tou kapelou, takže jsem tak nějak různě tady pozbírala. Takže nelákal tě třeba Strahov, ale komornější prostředí. Jo, určitě mám radši nějaký kluby, než takovýhle velký prostranství, ale tohleto mě bavilo. Vlastně dali jsme dohromady 4členou kapelu a bylo to fajn. Sice hodně náročný, věnovali jsme tomu hodně času, ale bylo to pěkný. Výborně. Katko, zaspíváš nám finálovou písničku, určitě, viď? Petr upozorní pochopitelně opět zvukaře a jdeme na to. Tak já teď dám nějakou převzatou, když jsem říkal, že teda zpívám portugalsky. To bude portugalsky? To bude portugalsky. Aha. Převzata. Peťo, kdybys mi překládal, prosím tě. Eis aqui a sambina, feito numa nota só. Há outras notas vão entrar, mas a base é uma só. Volně přeloženo, přátelé, mrak, jo? Je to rej bílých racků, zvonkohra žluťásku, jdeš volně parkem a myslíš na lásku. Je taky ještě sambina, fejtu, no, mano, to so. A tož nás to zvou entrar, na sebe se je uma so. Quando gente xixi por aí que fala não e tanto nada, não deu em nada. Já meti lisi de tudo, acho que lá no final não sobrou nada, não deu em nada. E voltei pra mina nota, como eu volto pra você. Cantar como a mina nota, como eu gosto de você. E quem quer todas as notas, re, mi, fa, sol, la, si, do. Acabasse-me nenhuma, fique numa nota só. La bada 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 bada
A kapasy mnenuma, fíky numa, nota so. La ba da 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 ba Akabásim nenuma fíky numa notaso. Kateřina Sirná. Děkuji, díky. Dámy a pánové, končí další táboření. Loučí se s vámi Katka Sirná, Ivo Čmoldas, Petr Martinák a od mikrofonu Jirka Verich Petrášek. Přátelé, mějte se úžasňácky. Příště se sejdeme opět zase zde a můžu vám říct, že budou opět velmi kvalitní hosté. Nebudu to prozrazovat, abych to náhodou nezakřik. Našim milým přátelům děkuji, loučíme se. Kdo si chce udělat fotku nebo něco takového, může klidně. Přátelé, díky. Díky. Dick. Dick.